Čau, jsem Šovdejka a dnes konečně vidíte se z dalšího One Bloku s Maky. Čusík. My jsme tady s Makinou konečně, nebo spíš teda Maky hlavně, a pak jsem taky kopal i já, tak my jsme konečně s Makinou se dostali do další zóny, která je konkrétně Abyss, a tady si můžete všimnout, že to takhle jako vypadá. Já jsem strašně zvědavý, co tady v té nové lokaci, nebo v té novém biomu se vlastně bude nacházet. Uvidíme schválně dneska, to Makina asi dneska prubne, myslím si, že Maky bude určitě dneska se ráda kopat, ale co je super, že díky tomu, že jsme tady teďko kopali právě z toho mix bundlu, který tady byl teďko před touhletou zónou, tak furt neustále tady vypadávají tyhle ty, já nevím, co to je, víly, jmenuje se to drugmy a je tady strašně moc, já vůbec ani nevím, jako co to má být. Má to být nějaký prostě malinkatý týpek s parohama a svousama. Máme tady Maky vlastní trpaslíky. Maky, já rovnou na tebe asi nechám, teda jestli chceš rovnou si běž kopat do tu novou lokaci, nebo mám to kopat potom já. Budu si kopat, ale nejdřív si udělám čestky. Dobře, nemám, tak si nadělej. Nemám kam co dávat. Chápu, nadělej si čestky a já ještě mezi tím, než to tady začnem, nějak tady do toho vůbec nějak kopat. Lidi, konečně se nám tady vytvořily tyhle ty mobovský kitičky. Máme tady skeleton kitku a tady tu creeper kitku. Já jsem strašně zvědavej, co nám tohle ta kitka v podstatě dá, nebo co to v podstatě jako bude, reálně nevím jako co to bude. Schválně, pravým tlačítkem, jo, takhle můžu takhle jako sebrat. A já z toho získám Creeper esenci a tady z toho nové skeleton, co to je? Počkej, to je skeleton esence, k čemu je sakra skeleton esence? Oh, aha, z 12 skeleton esencí, Maky, můžeme si udělat 12 kostí. Nevím. A to se rozhodně vyplatí. No, asi tak, já nevím jako k čemu nám to jako bude. Samozřejmě z těch skeleton esencí si potom můžeme udělat i nějaký music disky. A dál tady koukám, no ještě ze tří esencí si můžeš udělat 8 šípů, to je taky zajímavý na jednu stranu. Je, tam něco bylo. Co, kde bylo, ty už kopeš? Jo, jako půl, tady yeah. Bylo, asi kitka tam byla a já jí trochu, no, zničila. Maky zdecimovala kitku. No, co jsem tak koukal, tak zrovna tahleta lokace Abyss, já jsem umřel, tak tahleta lokace Abyss, nebo ten biom, by měl být prej zase laděnej trošičku do vody, nebo zase. Já jsem si totiž myslel, že tu vodu už jsme dávno měli, ale evidentně asi ne. Tady budeme mít evidentně samý věci, co se týče vody, jakože prismaríny, nebo nějaký korál, a takhle, jenom doufám, že se nám tady začnou spavnovat ty guardieni a takhle, protože to bude pěkně napěst. No, to je jako trochu možný. Je, voda, počkej, mi může, dík, může mít víc vody, ne? A teď máme vodu. Dobře, tak nic. Já jsem si myslel, že potřebujeme ještě víc vody. Ale jak je pak došlo, že potřebujeme spíš lávu. Lávu. No, nevadí, no, prostě mě to nedocvaklo. No, musím říct, že jsme ten modpack už hodně dlouho nehráli. No nic, jdeme se do toho vrnout, lidi. Maky už tady nějaká se kope. Pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky. A jo, držte nám prostě palce, ať nám padne něco dobrýho. Při nejhorším se můžeme ještě dneska prokopat i klidně i do nějaký další jiný zóny, jestli bys Maky chtěla. Já si myslím, že tohle ta zóna nebude až tak dlouhá, jako ta minulá byla extrémně dlouhá, takže je pravda. Já si myslím, že je velká šance, že se někam dostaneme. Jo, no, já si taky myslím, že bychom se mohli někam konečně dostat, jako ještě trošičku dál, že bychom v podstatě mohli prohledat dneska dvě zóny, jako tak ne, že ne. Já mám. Tak mi hoď. Dobře, dobrou budu udělat teda další, kdyby náhodou zase ti tady ten rupnul, takhle uděláme hezky tři, krása, děkuji, tak uděláme jednoduchý. Jo, to jsem ti chtěl říct, víš, to by bylo hustý, kdyby no. Místo nějakých těchto těch mobů se nám tady spavnul třeba delfín. Delfín? A tak no. To není jako v normálním světě. Jako není, ale vem si, že jak by to byla skvělý jak mob. Ale jak bys ho chytal? No to nevím, ale počkej, vím, co by tady mohl být, axolotl. Aha, ten možná jo, no, tak si připrav kyblík. Říká, že si mám připravit kyblík, no tak dobře, tak já si jdu připravit, v tom případě, aspoň já zjistím, kde teda máme tu vodu, nějakou, kterou jsi mi říkala. No nic, mám teda kýbl. A vodu, tu si můžu čmajznout, kde máme ten infinite? Jo, na farmě, pardon.
já jsem připravený. Takže když přiletí dětko Axolotl, tak instantně ho si hezky jej chňápnu do kyblíčku a bude tady se mnou, jo? Bude to můj kámoš novej. Hlavně já si dětko Maky říkám, aby vůbec něco padlo. No teďka si také říkám, že furt nic. Jako, aby vůbec aspoň padly nějaký věci, jako celkem, který by byly fajn. Protože zatím padají fakt jenom prostě bloky, které jsou do korálu nebo do prismarínu, tak ježišmarja, padni už. Vážně, ti teďko rupnul zase znova krumpáč, no prosím tě. Jo. Prostě Makina tady dneska bude opravdu takový ten otrok, který bude furt neustále jenom kopat, aby jsme se prostě dostali co dneska nejdál. Jako přiznám se, my asi už tu sérii z tohohle one bloku vidíme, že už bychom jim udělali tak 1, 2, 3 díly a že bychom tu sérii asi už jako pomalu ukončili, přece jenom natáčíme to docela dlouho a už jsme tady udělali skoro všechno, co jsme víceméně jako asi chtěli postavit, ne? Nebo napadá ti ještě něco, Maky, co bychom docela chtěli? No, pak jsou tady takové ty technické věci, které úplně jako pro nás zrovna nejsou a nějak bychom to asi ani nějak nevyzkoušeli, nebo prostě k prdu by nám byly. Právě. Takže pro nás asi byla nejdůležitější ta farma, nebo respektive zoo. Jo. A ty villagerové, jo, ale těch už máme taky v celku dost. Ty bychom maximálně mohli ještě jako rozmnožovat, ale jako chápu, že mě se už stavět nechce. No a jednoduše myslím si, že už asi tady nebude nic, co by nás tak lákalo, aby jsme stavěli. Právě, jako podle mě jsme vystavili si všechno, co prostě potřebuješ ke svému přežití. Máš tady farmu, ano. Máš tady farmu na jídlo, na zvířata, máš tamhle prostě tu, ježiš má monster trapku a takhle, která funguje velmi dobře na moje poměry, teda ne, že ne? Pak tady máš farmu na villagery, který fungují krásně taky. Já bych řekl, že máme úplně kompletně všechno, krom těch technických věcí, které se tady teda moc jako ani nějak jako nenacházej, co jsem se tak koukal, jako moc toho tady prostě není, no. Já jsem se teďko momentáčko koukal na to, co by se teda mělo nacházet v další lokaci, nebo jaká by měla být v podstatě další lokace. Další lokace by měla být prej Bumble Zone, což je zóna, kde bychom měli prej objevovat včeličky. A ta zóna právě obsahuje i svůj vlastní biom, nebo jak to mám říct, prostě svůj vlastní portál, že když vezmete enderperlu a hodíte ji do jakýhokoliv včelího úlu, i ten, co tady třeba máme už, tak prej nás to Maky portne do lokace se včelama. Takže můžeme být úplně totálně nový lokaci, nový dimenzi, jenom největší problém je teďko, jak sehnat enderperlu. A vůbec totálně s Makinou nevíme, jak to máme udělat, protože pokud si chcete udělat enderperlu, jo, a tak samozřejmě můžete zabít, že jo, toho endermana, což bohužel u nás teďko nejde, jo. Nemáme tady prostě žádnýho endermana. Nebo můžete si získat ender esenci, kterou nevím, jak máte získat. Možná maximálně z nějakých těch seedů zase, že jo? Ale jak máte získat zase seedy, když tady nemáte endermana? No. A nebo si to můžete samozřejmě vytradovat ještě s klerikem, který je teda v podstatě jakoby u villagerů. Ale potřebujete mít na level 4 a potřebujete mít klerika, který se dá udělat jenom tím stylem, že mu dáte, že mu vytvoříte takový ten breathing stand. No, na ty poťáky. Což je nemožný, protože potřebujete mít zase ten, jak se jmenuje, Netherrod. No, Blazerod, pardon. Blazerod. Já, že Netherrod jsem řekl, víš. No, takže, jako, je to teď extrémně složitý, abyste se vůbec k nějakým věcem vůbec dostali, takže totálně jako nevím, jak jako dál teda jako pokračovat. Nicméně já se teda zkusím spojat tady sem. Budu tajně doufat, že se nám tady spavne nějaký Enderman, pokud jo, tak by to byla fakt jako pecka, ale jsem to teda vypadalo, to, že tady teda vůbec žádný Enderman mezi těma není, no. Takže asi nip. No, tak Maky moby jsem tady kompletně vymlátil, žádný Enderman mezi nima nebyl. Ono je to taky hodně těžký, my bychom se třeba do toho Netheru jako rádi podívali, ale když tady nemáte ani jednu podělanou lávu, tak jak máte prostě udělat vůbec takový ten Nether portál, jo? To je fakt úplně totálně na pěst, si myslím, no. Úplně nemožný se někam takhle dostat nějak, no, takže si myslím, že to bude pěkně na pěst. Maky, chceš ještě ten krumpáč? No, za chvilku. Dej mi tak minutu. Dobře, pár hitů, jo. Tak, tady ho máš. Ježišmarja, jak prostě to křuplo zase. Já si doma říkám, proč já ti rovnou neudělám dva ty krumpáče, to už prostě nedává logiku. Hele, nevím, ale dívím se, že se odsud nic jiného nespawnulo, než jenom ty bloky a zároveň strašně štve, jak se vždycky spawne voda s tou nějakou kitkou. Jo, to je taky hrozně napis, co? Hroz.
Yeah, Bumble Zone, let's go. Víš, co by bylo super, kdyby jsme zároveň dostali třeba z nějaký český právě nějaký enterperly, abychom se tam mohli dostat. Je, dostali Prisman chest, ježiště je hezká, koukám. A tak to je fakt pěkná, ty jo. A dostali jsme srdce oceánu. Srdce oceánu? Počkej, já ti říkám, k čemu to je vůbec? Já nevím. Tak hezká čestka, ale nevyužijem to na to, to je fakt jako hezká čestka. Ok, Maki, jdeme kopat Bumble Zone a já doufám, že nám fakt z toho padne nějaká věc, aby jsme se mohli právě dostat do tohohle včelkovskýho, do tý včelkovský dimenze, jednoduše. Nic, teď jdu kopat já, jele, můj z toho padají takovýhle prostě věci, ej, tak je cool. Dobře, já si tady přehodím ještě sekerku, abych to tady takhle random mohl prostě překlikávat. Ježiš, to je hezký, když tak tady máš připravenou tu horní čestku na to. Je, včelky, agresivní včely. Je. Za to. Dobrý. Mám u sebe poison. No, ještě jedna tady je. Já taky. To je hodně, hodně vysoko. Nechyč, no. Odletí. Dobře. Tak musíš mě Maki ochraňovat, jo, teďko. Ne. Jak jako ne? Tak, furt neustále teda kopu, doufám, že teda jedno z toho něco teda vypadne. Ty schválně nechceš být u toho, aby si nebral ty bloky, co? Jo. Maki hezky bude brát bloky a můžeš je potom rovnou někam dávat. A! Co to bylo? Co jsi to sebrala? Hlavní krystal shard. Dá se to žrát. Hustý. Takže máme už nějakýhle krystaly tady udělaný, zajímavé. Tady z toho dokonce dostáváme nějaký tekutej med, mně přijde normálna féra. Tam prostě jak nějaký slime, nebo slis. Jo, to je med. O! To je normální! Jo, to je normální, tak ať si jde. Kytičce, tamhle sice máme ten honey combat, ale... Honey combat? Už máme, sorry, ale už máme level 5. Hustý. Maki už jí tam hezky vede na to. Jak jí tam prostě čapla, tak pojď. Chvilku jí tam takhle necháme přivázenou a pak jí odvážu. Jo, taky to, aby se zvykla na nový domov, viď? Ano, přesně tak. Na nové prostředí. Počkat, nemám co vendor. To je? Jaká special včelka? Já taky nemám. Už je schovaná. Dobře. To je, co to je? Proč má takovýhle vzhled? To je hustý. A co je sakra ten slime? Dávám jí sem taky. Okej. Okay. To je honey slime, jo? On chtěl teda spadnout dolů, ale vypadl z něj cukr. Můžeš mi sakra vysvětlit, jak z něho vypadl cukr? To fakt nevím. Tady máme další krystal, kdyby náhodou, tak já zase vykopu, jo? Tak jo, pokračujeme dál. A už je taky schovaná. Paráda, takže tam máme teda více včelek, ono to tak vypadá, že mi teďko vlastně spinkají, protože ono je noc, že jo? Asi já nevím, jak to funguje. Já taky ne. Je, další včelička, a tu už tady asi necháme jen tak, ne? Chceš? Mně to jedno, vlastně když tak najde svůj pokoj. Je, pozor! To bylo agresivní najednou. Ježiš, jo. Proč je agresivní? To nevím. Je uvázaná, třeba se sklidní. Třeba se sklidní. Myslím, já jsem na ní nebyla jako hr. Jo, jasně, další včelička je tady, jo. Ježíš, Mara, už je neberu. Tak tam tu zabiju. Sorry. Dobře, tak jí zabij, protože je agresivní. Je, další agresivní! Proč ty jsi jí zabila, tak... Jo, ona se z toho. Dobrý, no. Tak jsme přišli o další dvě, no. To nevadí. Další včelička zase se tu objevila. Dobrý, tak je tady nechám včeličky. Dobré. A třeba buď odlítne a chcípne, a nebo prostě přežije. Jasně. Maki ono začalo sněžit. Jo. Ježišmarja, já jsem si teďka pár říkal, co to tady kolem sebe vidím, že to najednou padá. Tady sněží a tamhle prší. Na krávy. Dobrý, no. Krávy se asi musí umýt, tak proto. Jo, Maki! Všude jsou! Zap to. Ježišmarja, já jsem zabil tebe! Kurňa! A tak to dopadá. Máme velký chaos tady. Ještě je co na jednu stranu fajn, že vlastně když ta včela najednou přeletí právě přes okraj, tak ona začne umírat. Nebo umírat, ona prostě začne padat dolů. No, z toho prostě vypadl ten sugar. Ježiš, to je hustý, to se nedělá, že jsou i takhle slimeové. Jo, tady z těch lokace asi jo. Ještě zároveň z něho vypadl slime blok. Slime blok. Bol, že jo. Ježišmarja, kolik jich tu zase je, oni jsou úplně jiný. Maki. Tu barevnou chci. No, mami. Tak doufej.
Jednu mám, tu druhou nemám. Nemám laso. Kurňa, už jsem chcípnul. Jak jsi říkal s tím portálem, nebo co to bylo, jo? No. Tak. Je. Co to... je? Jo, možná kvůli tomu, že tam byl totiž ten, tam byl úl a my jsme ho zničili, tak jestli to není kvůli tomu. Je to možný, no. Ještě co s tím portálem? Tak teoreticky by tam měla být možnost, aby ti ho jako dali, ten, tu perlu. No právě, já nevím jako, ale jak ji nechci získat. Hany, ten domek, tak ho nech, zase ho zkusíme dostat ven, jo. Dobře. Mám. Dobře, Maki získá něco? Ne, teďka to není, čo? Dobře. A kam jsem dala ty věci? Chceš teda ten bínes tady, jo, vyndat nějak zase? Jo, tady. Maki, na to máte i nějaké speciální udělátko? Ale ne, pr... Já jsem schvápal na ty questy, co se týče těch Bumble Zóny. Tady je teda Export Bumble Zone, že máme právě hodit právě tu Enderperlu do jakéhokoliv beanestu. Problém je, že máme ten, jo. Počkej, beecrafting. Dobře, to můžeme checknout, dobře. Co jině, to je centrifuga. Nevím, k čemu nám ta centrifuga teda samozřejmě jako bude, ale můžeme si udělat centrifugu z cauldronu a grindstoneu, jo. A nebo tady je potom Battle of Bee. K čemu to teda sakra je, to teda taky nevím. Ale je to prostě lahvička se včelkama, zajímavý. Tak Maki, teďkom teda se bude pokoušet o tam tu věc a já jdu zkusit schválně udělat právě teda tu centrifugu na ten med. Nevím, k čemu to bude, je možný třeba, že z toho dostaneme tu enderpearlu, abychom se tam mohli dostat, ale pochybuju, jo? Takže udělám teda grindstone, ten se dělá úplně jednu, že ze stone labu, ze stone slabu, pardon, sticky a plenky, jo? Já si to teda v rychlosti vytvořit. Tak a já mám centrifugu, nevím, k čemu ta centrifuga bude, ale jdu to schválně Maki vyzkoušet. Doufám, že toho medu máme hodně. Schválně, hele, počkej, to dám tady k tomu úlu. Centrifuga, jo. A máme někde nějaký ten med? Med? No jako co jsme všechno dostávali? Tady, hele, honeycomb. Tak možná to tam máme jako házet asi. Já se schválně to si vyzkouším, hele. What the fuck? Dobře, pak se taky přijde podívat, prostě fakt na fére, já jsem tam hodil ten med a on se z toho něco vytváří. Prosím, ať z toho vypadne ta enderperla a můžeme se v příštím díle podívat do té lokace s těma... Dobře, nevypadlo z toho teda vůbec nic zatím, jo? Ale ne, přetvořil se tady ten medík. Aha, nebo počkej, enderperl, jasně, enderperla je tady. Není náhodou nějaká možnost třeba víte... Maki? Ano? My fakt možná můžeme mít tu enderperlu. Ale problém je, že to potřebujeme mít z enderkombu. A já nevím, jak máš sakra získat enderkomb. Jo, já už to vidím, my potřebujeme mít enderbí. Speciální včelky nějaký potřebujeme a to je z endstoneu. Ježíš, já se to vykašlu, to je tak chaotický. No jednoduše, prostě ten med, co mi prostě z toho vykopem, tak jednoduše můžeme takhle tady do té centrifugy a prostě nám z toho vždycky začne něco vypadávat, jako když se to prostě z toho dostává, tak to řeknu. A máme dva, Mendo. O, tak super. Počkej, kde mám tu včelku? Já nevím, třeba ti už tam vlezla do toho. Myslíš, že by se tak natáhla? Možný to je, jako to nevím, že jo? Právě. Teďka nemám ani to laso. Já ho taky nemám. No a jinak tady na to se taky podívej, jo? Vidíš to sama? Centrifuga a prostě jednou, že se tam toto točí, jo? Vytváří se nás z toho med, no. Jo, koukám na to. Já bych to možná viděl na to, že dneska bychom to asi ukončili. Už jenom z toho důvodu, že, jak to říct, moc se toho dneska nestalo, jenom jsme poobjevovali tady tu Bumble Zone lokaci, tu dimenzi. A my se nějak zkusíme do příštího dílu pokud nějak jako zjistit, co teda tady s tímhletím medem, nebo jak získat teda nějaký ty special včelky a takhle, aby jsme teda mohli získat tu enderperlu, protože jestli to nezískáme, tak jsme fakt jako řiti. Takže pokud se vám vydej klíbo, hoďte like a uvidíme se zase díky příště zatím. Čus. Co je? Ježišmarja, my jste teďko zrovna milovali. Kurňa, tak čau.